Nacházíme se na Ústavu fyziky atmosféry, a to konkrétně v jednom z jeho oddělení, v oddělení kosmické fyziky. Stavíme přístroje na kosmické sondy a družice umělé a podstatnou část naší práce také zaujímá vlastně zpracování dat z sond, které pracují, nebo z družic, které létají okolo Země a něco měří. Už dlouhou dobu zpracováváme data z evropských družic Cluster, což jsou družice, které obíhají okolo Země a měří různé hraniční vrstvy, třeba rázovou vlnu směrem ke Slunci, do slunečního větru nebo magnetopauzu. A také se zabýváme radičními pásy Země. Tam měří jednak ten projekt Cluster, ale i třeba projekt Van Allen Probes, který vypustila americká agentura NASA. Projekt ExoMars je jeden z těch projektů, které připravujeme. A na Marsu přistane vlastně taková přistávací platforma, opatřená nejdřív padáky, potom tryskami. Ten modul se zbrzdí před dosednutím na Mars na rychlost, která ho potom nepoškodí při tom dosednutí. Náš přístroj, který zde konstruujeme, nebude na tom vozítku, ale měl by být na té přistávací platformě. To znamená, nikam nepojede, bude tam pěkně na jednom místě. A měli bychom měřit elektromagnetické vlny na frekvencích, které slyšíme. To je něco, co je hůř představitelné, ale jak tady na vás teď mluvím, tak to jsou zvukové vlny. A na stejných frekvencích mohou být vyzařovány elektromagnetické vlny. Je to vůbec poprvé, co se lidé o něco podobného pokoušejí. Možná nás ten Mars něčím překvapí na těch slyšitelných frekvencích v tom elektromagnetickém oboru. Měli bychom měřit signály, které se mohou vytvořit v atmosféře Marsu. A tam je dobrým kandidátem něco jako bleskové výboje. Víme, že na Zemi, když máme blesk, tak vytvoří elektromagnetické vlny, které potom třeba ruší přijímač na amplitudově modulovaných frekvencích, střední dlouhé vlny. Protože budeme přijímat vlny na slyšitelných frekvencích, tak se dá z toho zvuku vytvořit něco jako simulované elektrické nebo magnetické pole, které bychom tam měřili a vyslat ho zpátky na Zemi. Takže jsme otevřeli soutěž, která probíhala od března do května tohoto roku a přišlo nám z různých zemí světa téměř 600 nahrávek, 30-sekundových. A tyto nahrávky potom, z nich bylo nutné vybrat, protože ty by se nám všechny do paměti toho přístroje nevešly. Určili jsme už předem, že jich vybereme 11. Ty nahrávky si může každý poslechnout, je to na webové stránce mars.vesmír.cz. Tam je těch 11 nahrávek. A teď každý má možnost, když tam zadá svoji adresu poštovní, tak má možnost hlasovat pro jednu z těch nahrávek. A ta, která dostane nejvíc hlasů, tak ta bude potom odvysílána.